Ahoj, já vás všechny zdravím u mého videa a společně se koukneme, jak udělat tento krásný jahodový cheesecake. Budeme potřebovat 200 g máslových sušenek, 100 g másla, 500 g tvarohu či mascarpone, 50 g cukru, 3 žloutky, jahody na ozdobu, citron nejlépe chemicky neošetřený, zakysanou smetanu, vanilkové aroma. Nyní si musíme připravit sušenkový korpus. Pokud jste však student tak jako já a na bytě vám schází mixer, nezbyde než využít trochu té hrubé síly. Teď přichází na řadu část, kdy se snažíte rozmlátit všechny sušenky na padě. Pokud se však stane, že nějaké zůstanou větší, vůbec nevadí. Zákusek bude mít jinou strukturu, nicméně chuť neskazíte. Do menšího rendlíku přidáme 100 g másla a postupně ho rozpouštíme. Troubu si předehřejeme na 180 stupňů, horkovzdušnou stačí na 160. Formu na pečení si vyložte pečícím papírem, aby vám potom zákusek šel lépe vyndat. Nyní přichází čas si smíchat sušenky s rozpuštěným máslem. Pokud vám připadá, že jsou některé kousky ještě veliké, můžete je rozdrtit rukou. Sušenkovou směs nasypeme do pekáčku, jak říkám já, uhňacáme a můžeme dát do ledničky chladit. Vždy říkají, že se má do zákusku dávat chemicky neošetřený citron. Popravdě, v obchodě jsem ho ještě neviděla. Takže si citron pořádně umýte a budeme z něj potřebovat jak kůru, tak šťávu. Nyní přichází na řadu smíchat si všechen tvaroh či mascarpone s troškou cukru, citronovou kůrou a citronovou šťávou. Pokud se vám podaří oddělit 3 žloutky od bílku, gratuluji a přidejte je do těsta. Nesmíme taky zapomenout na vanilkové aroma, které zákusku dodá krásnou vůni. Pokud však aroma nemáte, postačí vanilkový cukr. Pokud tak jako já nemáte mixér, nezbývá vám nic jiného, než zapojit ruku a věřte, bude pěkně bolet. Pokud směs ochutnáte a přijde vám málo sladká, klidně ještě doslaďte. Když máme směs krásně rozmíchanou, navrstvíme ji na vychladnuté sušenky. Takto připravený zákusek můžeme šupnout rovnou do trouby. Péct budeme zhruba 45 minut. Zatímco se nám zákusek peče, nakrájíme si jahody
které budou tvořit krásnou ozdobu zákusku. Pokud jako já kupujete jahody na konci sezóny, vyplatí se je ještě trošku dosladit. Po upečení necháme zákusek vychladnout, nejlépe do toho dne. Co se týče zdobení, navrch můžeme dát rozšlehanou zachystanou smetanu s cukrem a dozdobíme jahodama. A mně tedy nezbývá nic jiného, než vám popřát dobrou chuť.